Takže dneska vítám u dalšího videa. Dneska si tady zahrám Fortnite na mobilu. Jo, já se tady zapínám, tady mám Fortnite, tady mám Epic Games. Když kliknu na Fortnite, tak se mi tady objeví Epic Games Launcher. Se mi tady samozřejmě udá. A už tady máme samotný Fortnite, jak se mi načítá. A dal jsem dva viny. Teďky by jsem něco udal, ale splnil by jsem ten kurs za 100 000 těch. Jak se to jmenuje? XPček. Takže to by jsem rád splnil. A potom by jsem ještě splnil takový jeden úkol za tu. Questíky, kdyby jsem splnil tady ty 3 questíky, kdyby tady ty splnil by jsem dneska na tu quest. Dneska už jsem splnil quest. Jak můžete vidět, mám jinýho panáčka. Mám jinýho skin. Tady mám 2 skiny. Toho 2. Tohle jsem splnil. Počkejte, mám zákon. Si nechám ten úplně. Počkej, Epic, ten si nechám takhle. A jdem se pustit do naší první duohory. Jdem se pustit. Jdem dát play a jdem do toho. Počkat, že se mi to načte. Tohle. To má to, ale já jsme to vybále. Takže to má jak bylo. Mám nový. Tady mám ten a tady mám tady tohleto. Tohle je tabulka mobil and shield nastavení. Grafiku. FPS. Já mám FPS. Ne, to dává tohle. Takhle vypadá ten mode na mobil. Tady máte ty 20, co já tam mám. Potom tady máte FPS. A prostě uvidíte, jak to bude vypadat u mne, jo? Tak to u mě vypadá. Mám docela lagy. A to nevadí. Sprint, skákání dolů. Tak stejně vezmu za to. Pozvám, jak se střílí. Mě to střílí automaticky. Ale když to vypnu, tak mě to už nestřílí. Tak je prostě piu. To bude možná fail, když mi to bude. Miau. A když dám tady. Jsem tady sepnu funkci, tak to takové střílí, vidíte? A když přepnu ban, tak to taky takové střílí. A jestli někam jdu, třeba tam jsem byl, to je daleko jak blázen, možná někdy přistanu, ale to je daleko jak blázen. Neměl jsem si vybírat takhle dalekou cestu. Ale já to hledám teďka večer, což má se jako takže to nemůžu hrát na pěstě, ale můžu toho hrát, protože toho můžu hrát i na mobilu, že jo. Nevím proč, tak. Jasinak, ček. Počkejte. To se to dá.
Po co to smá bylo? Jo, aha, tak já jsem to tady smával, dobrý. Já chci pojít z toho. Co jsem to zase dal? Jo, čat. Chvilku jsem nebyl. Tady je tak čat. A teď můžeš tak escape. Můžu. To já nechci, ale tady mám nové stavění. Tak. Ty klas. Napište do komentářů, kdo si mě chce závat, tak to si, kdo si se mnou chce závat, tak potom vám ukážu můj link. Ok, vezmu si velký auto. I když to mám izba. Teď by se mi hodila to hodičky dát. Teď by se mi hodila. 2. No mám 50. Mám 50. Když to nemůžu. Počkej. Když to nemůžu zlat na voze, tak to můžu zlat na voze. Ok. Já. Aha. To. To, dávaj holo. Jaký holo? Co je za holo? Tak teď se napadnou ty lidi, tak to jsou démony. No, oni skočí. Jo? Ale jo, oni tam měli na ty čelní. Snad se mi cesta. Tak čau. Čus. Zahovím si plnou mapu. Poučí. A já už to si vypnu. Co nebaví, ale OK. To je celkem v pohodě. Tohle taky celkem v pohodě, tohle taky. Tak teďka jsem zavedl. Teď jsem tohle. Tak a vypnu to. Takže čau. Takže čauska, to bylo krátký video, ale to snad nevadí. Ahoj.